Roku 1914 vypukne největší konflikt, který do té doby svět poznal. Boje se povedou na zemi, na moři a poprvé dokonce i ve vzduchu. Země koruny české budou bojovat na straně rakousko-uherské monarchie. Ale nemalá část vojáků se rozhodne této války proti bratrským národům, Srbů a Rusů neúčastnit a raději přeběhnou k nepříteli, kde budou bojovat za osvobození jejich země od rakouské dynastie Habsburků. Naši legionáři se vyznamenají během kerenského ofenzívy v bitvě u Zborova, kde vytvoří 5kilometrový průlom a zajmou 3300 českých vojáků Rakousko-Uherska. Ale jejich snaha vejde v niveč, protože jejich křídla neměly úspěch, anebo zůstali v zákopech, a tak se museli stáhnout. Celé válečné snažení zruší říjnová revoluce. Jejich vůdci Lenin a Trocký podepíší Brest-Litevský mír. Čechoslováci se tak ocitli bez cíle na neutrálním území, ze kterého ale nemohli odcestovat na západ, protože by je čekala jistá poprava. Za zradu Rakousko-Uherska. Bolševici se pokusí Čechoslováky naverbovat do nově vzniklé Rudé armády, která již bojovala s protirevolučními silami tzv. Bílé armády. Avšak marně. Události, které předcházely bitvu o Kazaň, byly již popsány ve starším videu bitvy u Lipjak. Po zázračném vítězství u Lipjak a následném dobytí Samary posílený československý sbor, který se také spojil s Bílou armádou jakožto logickým spojencem a nově vzniklou prozatímní lidovou republikou Komuč, zahájil pochod na Kazaň. Třetí největší ruské město a hlavní město tatarského etnika. Spojené síly Čechoslováků a Bílých o síle méně než 4000 mužů zaútočili na více jak dvakrát větší posádku města. Čechoslovákům velel ostřílený Stanislav Čeček a Bílým velel zkušený carista Vladimír Kapel, který vydal rozkaz na člunech přebrodit Volhu a dostat se tak do týlu nepřítele. Zatímco československé jednotky přistály na břehu Kazaně, kde je přivítala palba lotyšských střelců. Vypadalo to, že se Čechoslováci budou muset stáhnout. Ale v ten moment regiment Srbů, které naverbovali do Rudé armády, změnil stranu a začal z boku pálit na lotyšské střelce. Ti poté začali utíkat a když je uviděli jejich neskušení soudruzi, tak začali utíkat také. Do toho se k dobytí Kazaně připojilo podzemní protibolševické hnutí a bolševici se tak ocitli pod palbou ze všech stran a v panice utíkali směrem z města. Jenže tam už na ně čekali bělogvardějci, kteří s nimi udělali krátký proces. Sám Kapel vytáhl z opasku své 2 revolvery a začal střílet do utíkajících bolševiků, kteří se nevzdali. Celé kontrarevoluční hnutí tak získalo dne 7. srpna velké množství munice, děl, kulometů a hlavně carské zlato v hodnotě 650 milionů rublů. A během toho všeho ztratili Bílí jen 25 mužů a Čechoslováci měli pravděpodobně taktéž poměrně nízké ztráty. Bílému hnutí se tak otevřela železniční cesta přímo na Moskvu. Sovětské velení spanikařilo a okamžitě přesunulo ke Kazani všechny jednotky, co mohlo. Pěchotu, lotyšské střelce, kavalérii, námořníky a několik neregulérních jednotek dělnických milic. Dohromady měla síla Rudých čítat až 15 000 mužů. 41 děl, 143 kulometů, 15 ozbrojených lodí a 16 letadel. Pod pěchotním vedením Péterise Slavence, carského plukovníka lotyšského původu, který byl bolševiky donucen ke spolupráci, a námořním velitelem Fjodorem Raskolnikovem. Oba velitelé ale spadali pod kontrolu Lva Trockého, komisaře války, který taktéž dorazil na frontu. A okamžitě zavedl železnou disciplínu, když nechal zastřelit každého 10. vojáka, včetně jejich velitelů z pluků, které utekly z Kazaně. Na legionáře začali chrlit zebrudnou propagandu. O tom, že Čechoslováci jsou intervencionisté a že si chtějí vytvořit svoje vlastní soukromé diktátorství na území Ruska. Jak píše Lev Trocký, cituji. 5. armáda byla pověřena úkolem dobít Kazaň. Náš nepřítel se snaží prorazit z Kazaně do Nižního Novgorodu, Permu, Vjatky a Vologdy. Spojit se s anglo-francouzskými vojsky a rozdrtit srdce dělnické revoluce, Moskvu.
Ale před Kazaní stojí dělnicko-rolnické pluky Rudé armády. Oni znají jejich úkol. Zabránit nepříteli udělat jediný krok vpřed. Vyrvat Kazaň z jeho sevření. Vrhnout zpět české žoldáky a důstojnické násilníky. Utopit je ve Volze a rozdrtit jejich zločinnou vzpouru proti dělnické revoluci. Kapel se 27. srpna rozhodl napadnout bolševiky dříve, než se plně zorganizují. S oddílem 4000 mužů zahájil překvapivý útok. Z počátku byl úspěšný a podařilo se mu dobít Svijašsk, ve kterém se v té době nacházel také Lev Trocký, kterému se jen zázrakem podařilo uprchnout. Útok byl veden dál, až k nádraží, kterým chtěl Kapel odříznout ostatní armády bolševiků. Kapelovci měli obrovskou disciplínu a tak dokázali nahradit každého padnutého vojáka z první řady vojákem z další řady. A tak vytvořit pocit, že jich neubývá. Jenže vlakem zrovna přijeli další posily a nápor bílých byl tak zastaven. Rudí poté zahájili protiofenzívu a tak se Kapel stáhnul zpátky ke Kazani. K oficiálnímu zahájení útoku na Kazaň došlo 5. září. Silnou dělostřeleckou palbou podpořenou lodním útokem, který přivítalo 33 děl rozmístěných po Kazani a 85 kulometů. 2 lodě Rudých šly ke dnu. Kapitán jedné z nich ale střílel, dokud se úplně nepotopila. 2 rudým pilotům se také povedlo zhodit bomby na pozice kontrarevolučních sil z výšky 500 metrů pod kulometnou palbou. Bolševici útočili ve vlnách a každá vlna oslabovala řady obránců. Došlo i ke kavalérnímu střetu. Rudí se také několikrát pokusili vylodit do týlu nepřítele. Ve většině případů byli ale odhaleni a výsadek měl těžké ztráty. – 10. září po několika odražených útocích, jak ze země, tak z moře, byl rozhodnuto k ústupu z Kazaně. V bitvě padlo všech 1000 branců, kteří bránili ústup a ze zbylých jednotek Čechoslováků, Rusů a Srbů přežili tak 3000. S nimi opustilo Kazaň také několik desítek tisíc civilistů. Bolševici měli také velké ztráty. 1 až 2 tisíce padlých. To ale pouze pokud bychom počítali jen znovu dobytí Kazaně. Jinak by to bylo kolem 2 až 8 tisíc. Bolševici získali jako trofej 2 bojové vlaky a 12 děl. 11. listopadu 1918 skončila první světová válka. Kapitulací centrálních mocností. A existence československého státu tak byla zajištěna. Pro naše legionáře tak účast v ruské občanské válce ztratila význam a započali svoji odiseu k nejvýchodnější části Ruska, do Vladivostoku. Kdyby byl Kapelův útok jen o trochu víc úspěšnější, odřízl zbylé jednotky bolševiků a zajal Trockého, tak je možné, že by poté protibolševické hnutí vyrazilo do Moskvy, kde by mohli ukončit celý bolševický režim a historie by se mohla vyvinout jinak. Selhání bylo také na straně dohody, která měsíc nebyla schopna přijet s posilami, hlavně ze Spojených států amerických. Jejichž očekávaný příjezd byl v první řadě důvodem, proč kontrarevoluční hnutí
neprovedl riskantní plán vyjet na Moskvu hned po zabrání Kazaně. Po obsazení Kazaně bylo carské zlato převezeno na východ k admirálu Kolčakovi, který značnou část utratil za nákup vybavení od západních mocností. Po smrti Kolčaka se poklad ocitl v rukou Čechoslováků. Ti ho předali Irkutskému sovětu, který dohodl se sovětskou vládou bezpečný průjezd Čechoslováků do Vladivostoku. Vladimír Kapel 26. ledna 1920 ve věku 36 let vydá poslední rozkaz se pokusit osvobodit zajatého Kolčaka. Poté předá velení Sergeji Vojcechovskému a řekne svůj poslední vzkaz jeho mužům. Cituji. Vyřiď chlapcům, že jsem je zbožňoval. A to, že tady umírám jako jeden z nich, to dokazuje. Poté s amputovanou levou nohou, useknutými prsty na pravé ruce a jen jednou funkční plící umírá. Bojoval tak proti sovětské vládě doslova do posledního dechu. Jeho rakev bude vezena vojáky celou cestu do Vladivostoku, aby ho ochránili před znesvěcením. Tak, jako se stalo u jiných bělogvardějců. Nakonec mu byl postaven hrob v čínském Manžusku, který byl v roce 1955 zbořen Mao Zedongem. V roce 2007 byly nalezeny jeho ostatky a repatrizovány do Ruska. V současnosti se nacházejí v Donském klášteře v Moskvě. Sergej Vojcechovský se v bezvýchodné situaci na Sibiři přidá k Čechoslovákům a v Československu se stane jedním z nejvýše postavených generálů. Stanislav Čiček cestu do Vladivostoku přežije. Od prosince 1920 do října 1921 působil ve funkci prvního zástupce náčelníka hlavního štábu branné moci. Poté se vydal na studia do Vysoké školy války ve Francii, kterou absolvoval v roce 1923. V roce 1924 se stal náčelníkem vojenské kanceláře prezidenta republiky. V roce 1926 pak přednostou leteckého odboru Ministerstva národní obrany. Byl zakladatelem Masarykovy letecké ligy v Praze. V roce 1929 byl jmenován vojenským velitelem Českých Budějovic a zde dislokované 5. pěší divize. Hrál významnou roli při založení letiště v Plané a rozvoji českobudějovického letectví. Během 20. let se postupně zhoršoval jeho zdravotní stav, který byl poznamenán následky strádání a zranění z bojů na východní frontě a v Rusku. Divizní generál Stanislav Čiček zemřel 29. května 1930 ve věku 43 let. Pohřben je v Bystřici u Benešova a v Českých Budějovicích je po něm pojmenována ulice. Slovo bolševik v nás vyvolává odpor. Možná protože jsme tak naučení, nebo že z dnešního pohledu již víme, jakou totalitu revoluce přinesla a kolik milionů lidí zemřelo kvůli její politice. A nebo protože jako lidé máme potřebu si věci zjednodušovat na boj dobra proti zlu. Před vydáním tohoto videa jsem vytvořil hlasování o tom, jestli byli vojáci Rudé armády spoluviníky diktátorského režimu, a tedy představitelé zla. Musím říct, že se přikláním k většinovému názoru toho, že nemůžeme říct, že byl někdo zlý, protože chtěl sociální změnu. Kdybychom se mohli přesunout v čase do předrevolučního Ruska a zkusili tam nějakou dobu pracovat, nejspíše by se z většiny z nás stali socialisté. Proto bychom si měli uvědomit, že ti, co bojovali na druhé straně barikády, nebyli jiní lidé než naši legionářští a bělogvardější hrdinové, ale akorát bojovali za jiný cíl.